Proč Češi v tuto dobu nosí na rukou rukavice? Nejspíše je to proto, že se bojí nákazy koronavirem. Proč je ale nikdo neinformoval, že rukama přes kůži se nemůžou nakazit? Lidská kůže je orgán, který primárně slouží jako bariéra mezi tělem a okolím. Lidská kůže nás izoluje od všech škodlivých vlivů, které se v okolí vyskytují. Díky lidské kůži jsme chráněni před mechanickým poškozením, před poškozením teplem, zimou, před chemickým poškozením, před poškozením různými viry a bakteriemi. Kdybychom neměli lidskou kůži, tak bychom neustále byli nemocní a vůbec bychom nemohli přežít. Lidská kůže má na povrchu tvrdou vrstvu, která se nazývá keratin, která je neprostupná pro virus, jako je koronavirus, která je neprostupná i pro bakterie, čili nemůže se člověk nakazit tím, že se dotkne nějaké infekční kapénky. Pokud se chcete nakazit, tak musíte touto infikovanou částí lidského těla se dotknout buď to nosu, strčit si prst do nosu, nebo si strčit prst do úst, nebo si strčit prst do očí, pak se nakazíte, protože tam v těchto místech není kůže, ale je tam sliznice, která vás nechrání. A teď je otázka, proč tuto zásadní věc obyvatelstvu nikdo neřekl.